Dobrý den, jmenuji se Robert Macho a jsem realitním specialistou. Rád bych vás dnes přivítal na prohlídce novostavby bytu ležících v pražských Ďáblicích. Byt má dispozici 3+KK a náleží k němu vlastní uzamykatelná garáž. Prosím, pojďte dál. Jedná se o krásné bydlení s vynikající okolní občanskou vybaveností a skvělou dostupností do centra Prahy. Byt se nachází v novostavbě domu s celkem 7 bytovými jednotkami. Velkou přidanou hodnotou tohoto bytu je, že nový vlastník si určí finálový vzhled této bytové jednotky. Pokud vás tato prohlídka zaujala, neváhejte mě prosím kontaktovat. Rád vás zde provedu osobně. Přeji vám krásný den.